V minulém díle jste viděli. Takže zde můžete vidět divokého Palakore, jak se hledá potravu. Máme výplata za tvrdou práci v dolech. Tady to hovno, hrám se domů. Já zdravím dalšího videa, dneska si ukážeme, jak se neleze na bará. No Bogene, jsi pěkná sračka, to jsem termoban. Včera jsem ho potkal na bicyklu, ptám se ho, kámo, kde jsi to ukrad? Jo. Dalšího videa, dneska si ukážeme, jak ukrad byla. Co to je, Moniko, Oudem? Ty energiáky? Hele, tady je. Tady máš energiáky. Tigra, ne? Co to posral, ne? Co jako? Je to jedno, ne? To tady dováže nejhorší věci, vole. To potom, když někdo vybije, pak to ještě, vole, tak to dovolí tam. To se tání, vole. To je to video nahlásí, když řeknu cikán. Džus? Koupíme džus nějaký levnej. Tak hodně koupím džus za tisícovku, ale ať stojí za to. No, takže jsme tady dokoupili. No, to jsme si koupili, no. No, jako na co džus? Budu se z něj takhle plácat celý večer. Koupili jsme v Bile tyto produkty a teďka jdeme se podívat tam do nějakého odboru, kde mají spoustu věcí. Co jsi byla koupil tohle? Super, můžeš to sežrat. Jo, mám energiák, vole, nečum na mě. Tak jsme potom tady šli do obchodu, kde měli spoustu různých věcí, protože Palekor chtěl něco koupit mým rodičům. Takže jsme tady v nějakým storu teďka. A vybíráme něco, co koupit? Zrcátko. Ještě dvakrát. Ty jo, tak to je vymakaný. Tady vidíte Sonyho v odrazu. Já už věci koupím. Vole, držu, co to sakra, co to sakra. Tyba, to jsem si koupil na chleba, může dát to. Tvoje tady nic nejde. Vole, je tady spousta věcí, jenom ty, co tady čeká, že jako bude? Tohle je vole. Vole, jo. Hodiny můžeš koupit. Hodiny by se mi hodily, ale takový ty, co jako netikají. Čo na tu sbírku hodin. Nějaký hodiny. Kolový hodiny, vole, tady jeden. Kolový hodiny. Jo, Palakor, jeden na bicyklu. Na čom, já měním čas. Jen koupím dárkou za školu. Tu mi hodím jednoho cheeseburgera. Co tohle? No. Jo, to? Protože já chci, kde je takové? Jo, tohle. No to dělají zvuky. To je promakaný. To se dělá dobrý takové. Kámo, jo? To se mi vyplatí. Potom jsme si šli něco k jídlu koupit v KFCčku. Tam je žraní. Jako si žereme to tady? Tak to si žereme tady. Máme jídlo? Jo. No, já mám pětletňáky. Wow. Takže ty ukáže na to. Ukázku, tohle se jako by asi. Už bylo pozdě, takže Monika potom jela domů. Měsíc. Lma. Ta meteory, tak ve Fortniteu. Ale buď stícha vo Fortniteu. Čau. Já jsem zmizela, no. To víme, jak kdybychom ji už v životě nikdy neměli vidět, vole. Jo, zdravím mu další lidi. Zdravím. Tak teplý nejlepší. Vidíš, jak teplý. No, kašlu na tebe. Potom, co tady Monika odjela, jsme šli s Palakorem ke mně domů. No. Hej Siri. Hej, Siri. Vítejte u... Vítejte u... Hororový historik. Historik s Palakorem. Já zdravím další lidé, dneska mám počítat peníze s Palakorem. Co jsme viděli za dnešní den. Takže 500. 200. No a počítání s Palakorem končí, vole. Že se viděl se Palakor, dej cát. No a jdu cát. Kokot. Jo. Palakor. Kdo pak tady žere? Žereš? Kdo pak dál tady žere? Takže tady je Sony, vole, takže... A tady jeho počítač, který ho tady diskry. Takže byl zmrde. Druhý den se šel problémem v tom, že mi světlo svítilo přes okno tam, kde mám monitor. V té době jsem na oknách ještě neměl rolety nebo něco, čím bych ty okna zastřešil, takže jsme si museli poradit jinak. Já jsi prdě. To by nešel, bo. Kurva, teď máme ten atlas už. A máš ho. Vole, tak já nevím. Řekni mi, tohle to vodka to svítí. Musíš přemýšlet, co? Vole, kdo to sám? Ty jsi větší, ale máš menší mozek. Vole, to bylo 2 hodiny. Není fakt možný, vodka to svítí. Takže tohle co světlo tady, tak to musíme dát pryč. Takže, Sony, vole, si neviděl rady, tak vole, jsem musel požít mých 350 tisíc IQ, vole, abych to sloužil, že jo, Sony? No. Jsem taky udělal, vole. On tam hodil jenom to triko. No, vole, ale vyřešil jsem problém. Vidíš, vole, to je problém. Problém je solvej. Vyřešeno. Tady zvídavý Palakor v Hradci. Zvídavý Palakor v Hradci. Takže teďka, vole, jdeme do, vole, Auparku. A vole, tamhle to je, vole. Kde je Auparku? Tamhle je Koruna. Tamhle to je v Auparku, vole. Taká sra. Srečka. A tam je to stříká i uprostřed. Vole, oni to poslali jenom tak, aby tady bylo něco, vole, v tom. Vole. Au park. Tyry. Hup!
viděl skřípal, jsem na to vyťahal prostě. Wow. Král, to je moc velký na mě tady. Moc velký, to nemáte co? Tak kam jdeme nejdřív, Falkone, kam jdeme nejdřív? No, král, tam, tam určitě nejde. Tam se mi to nelíbilo. Hele, Vodafone, já jsem si dá peníze do banky, takže půjdem do banky. Tam vloží nějaký jedné cashovníky. Let's go. Když jste šít tam nahoru, vole, tak prostě... Vole, než to vyjdeš tam nahoru, tak chcípneš hladem. Ještě bychom žrali, vole. Svaly. Jo, automaty. A? Tady no. Tady si můžeš vybrat jenom peníze, ale Vodafone. Tady si jenom vybrat peníze. Jdeme si nažrat, jo. Protože jsme nekoupili tady B-Smart. Co má Palakor? Wow, lmao, jsem to nejvíc sežral. Valkor tady žere zmrzlinu. Žere nějakou mrtvou mrzlinu. A tam má ještě celou tašku toho. No, to není dosti, hle. Zostřít na hlavu. Můj mobil je kvalitnější, ty strany. No, jak zvíc. Já zdravím, další. Já mám miliardu FPS a teda. Vole, to je tak špatný. Lmao, jdeme. Kam jdeme, vole? Jdem honit, vole. Let's go, na výlet. Lmao. Tady si sednem a dáme si brlinku. Z Auparku jsme si potom rovnou do Teska. Někdo Mekáč. Zarpa. Jdeme McDonald tady. Tesco opět. Tady zdravím vás dalšího Tesco videa, takže tady jdeme vykrát Tesco. Jak vyplenit Tesco. Tady. A tam to je. Tady jsou ty stránce. Tady. Takže to jde vytahuje tělo a mysl, ale je to zdraví jak svině. Vysovky to byl stav. Já řekla 194, já jsem jí dal 200 a pak jsem odešel na prdele. Bez dělku se máme dělat peníze. Potom jsme přišli domů a já jsem udělal něco, čeho jsem potom dost litoval. Stáhnul jsem si Fortnite. Hraju Fortnite all night? No. Launch. Launchni to. Bože, co jsme tady koupili? Koupili jsme... Energie do života. Takže koupili jsme jeden Red Bull. Tak, koupili jsme jeden Red Bull. Tak, koupili jsme jeden Red Bull. No, unboxing končí. A ještě. No, to si na srto nebudu unboxingovat, to jsou moje pěkné věcičky. Srance. No jo, budeš tlustej. Pěkně to lunchneme. Ale už je to tady, už se to zapíná. Monča přijde. Tak kde je ten Fortnite all night, vole? No, máš kozí počítač, to ti to launche tak rychle. Oh, co to? Warning non-issue with graphic driver. Já graphic driver, naser. Máš slavit počítač, vole, na to. Tím máme bohoří. Fortnite all night! Fortnite! Jo, Fortnite. Pičo, proč? No, vole. Monika nám potom napsala, že přijede, tak jsme tady šli ven. Tak kde seš? Čekali jsme na ní teda asi 20 minut na zastávce, ale ona nikde. Tak jsme tady šli zpátky domů. Jedu Fortnite all night. No, po nějaké další době Monika konečně přišla. Fortnite all night, vole. Zabij. No skoro. No skoro si vyhrál. Co mi k tomu povíš? Vole, já to nemůžu, já umím to. Tu piči. Drž to. Aha, to se má držet. Prosím. Zabil tě. 58. jsem borec. Lmao. Měsíc. No, zarez, takže teď jdeme na nějakou věc, která se jmenuje Night Run nebo něco takového. A co tam bude všechno? Tam jsou nějaký lidi, kteří tam běhají. Jo, to zní zajímavé, že jo, Balakore? Já mám něco na video. Tady zase lidi, jak vole. To je rozkopaný jak prohle. Už jsme tady. Už jsme tady? No jo. Už to tady jede. Je to normální jako hovado. Ámo. Je to na vás. Nuda. Chtěl jsem vidět, jak někdo běhá, ale neostal jsem nic. Přišli jsme moc pozdě. Asi teda. Takže jsme přišli jenom na to vyhlášení. Teď právě se tady nacházíme na běžší zóně. No, na mostu. Tam je pes. Tam je někde druhý pes. A pes už běží, hele. Pes už běží! To je ten night run. Hele, to je ten to night run. To je ten run. Night run, no, než jsme se mnou škal. Potom Monika už musela jít domů. Monika zase tady zdrhá, no. Zase zdrhá. Jde se zpátky u tajemných dobrodružství s Palakoří hlavou tady. No, jsme zase tady, no. Jsme zase tady. A co bude teď? Mama v té době doma nebyla, takže tam nebyl nikdo, kdo by nám udělal nějaký jídlo, takže jsme si museli poradit sami. Tudu. Že vidíte opět v noře. Let, pojď. Tudu. Let, jo. Potřebuji let, jestli máš let.
Tak jo, podíváme se. Led! Takhle chováte led, jo. No a jak ho mám nás tak chovat, hele? No vole, máme takovou ledničku, kde to jenom zmáčkneš, vole, vypadne ti. Tak, za chvilku vidíte na streamu mě. A kdo napíše pod tohle video jako první žeru hovna, tak vyhrává 3 kousky ledu zdarma. Ty musím najít tohle. Vítejte u pořadu Vaříme se s Honem Ramsey, takže tady. Takže dneska si předvedem, jak se, dámy a pánové, udělá takzvané žrádlo bohů, jak tomu někteří říkají. To nevím, no. Takže potřebujeme jeden plátek chleboidního chleba. Řízení se, nebo to tam nemůžeme dát na to. Ale vidíte ten povrch. Je to trochu tlustší, než jsem čekal, ale pořád dobrý. Tak. A furt je to tlustček. Máme kámy chleba, tak ještě na menší plátky to musíme. No, pěkně jsi to posral, vole. Držu bupak. Potom vezmem. To je kus hovra. To jsem našel na zahradě. To hovno vezmem. A vole, uděláme přesně to samý. Nevím, jestli zrovna to ten... Chci udělat ten správný řez. To ten nůž, ten správný řez musíte udělat. Vidíte to? Takhle to musí vypadat. Přesně takhle to musí vypadat. Možná bychom to mohli udělat ještě trochu tenčí. No, to nám vyšlo velice. Takhle to má být, přesně. Takže teďka vezmeme ten chleba. Kurva, co dělám? Vezmeme ten chleba a dáme to na to. Retardace mozková. Ale ještě předtím musíme vzít tuhle tu hořtici. Nesmí to být jiná hořtice, musí to být tato druhá. Je to krémská. Jo, krémská, musí to vypadat takhle. Takový hovno. Já budu žádat ten salon. Takže o tom. Vezmeme to takhle lžíci. A prostě, vezmete takhle. No, pozor, takhle. Tolik přesně. Přesně tolik. Víc, tak, a tak kotí. Musíte to takhle namazat. Co nejmíň, aby jsme nám zbylo, vole, no, 3 roky dopředu. Co nejmíň, do píče. Kurva, se mi to tady zhroutí pod rukama. Co to je? Ne. To je ta ruce, vole. Tak, máme to připravené, takže teďka. Jak udělá brdo v kuchyni. Teď uděláme tohle. Takže takhle se, dámy a pánové, dělá takzvané žrázo bohu. Tak a můžete vidět, jak to vypadá, vole, když mi nedělá, vole, jídlo máma. A počkej, ještě detailní záběry. Pokračování příště. Jo, Palakur jede na bicyklu do školy. Jede na bicyklu do školy. Do školy. Má červený bicykl, na kterém jezdí do školy. Jo, červený bicykl jezdí.